Máš ty nějaký zápas, který by si strašně přál, aby se stal Jirka versus někdo? Půjdu s ním až do pekla, klidně s tím hodou. Teď jsem se díval Anthony Hopkins, tak ti říká prostě, věř tomu. Nejdůležitější je ta víra. Věř, věř a běž zatím. Ten Jirka je mnohem dál než já tady v tomto. Já se učím spoustu věcí o něj. Spousta borců už nejsou jakoby bojovníci a už jsou sportovci. Takže ten soucit tě může brzdit v tomhle? Tak. Můj sen je to, že, že přijde doba, kdy už nebudu machrovat před těma borcama, že tam udělám ty saltá kotouly a tohle a to tělo mě nebude fungovat, ale zase chci být jak ten Miki v tom roky. Že ten roky bez toho Mikiho, bez toho 70-letého staříkat by nebyl taky nic. Věřte tomu, že i když se dneska budeme o MMA jenom bavit, tak to bude pořádná jízda, protože jestli znáte Jaroslava Hovězáka, tak víte, že v tom budou emoce, názory, někdy i nepopulární, ale od srdce. Konkrétně se podíváme na UFC, proč otevřel gym MMA 119, podíváme se taky na další zápas Jirky Procházky s Rakyčem a spoustu dalšího. Díky, že sledujete podcast Inspiro, už je vás skoro 5000. Děkujeme. Jaro, když člověk poslouchá určitý rozhovory s tebou nebo s Jirkou, tak se strašně moc lidí ptá na to, jak je možný, že kluk z Hostěradic Radic nebo kluk z Troubska, Troubska jako dostal tak daleko. A já to na jednu stranu chápu, že se na to lidi ptají, ale na druhou stranu vlastně mi to přijde jako úplná blbost. Jakože se nad tím zamyslíš a jako kdyby ten kluk byl z Brna nebo z Prahy, tak jako má teda jako větší šanci, že bude v UFC. Je to o těch lidech, to není o to, odkud jsi. Máš tady prostě lidi odkudkoliv, nebo když to řeknu, jestli jsi z velkoměsta, nebo z toho, je to o tom člověku. Že jo? A je, je pravda, že poslední dobou uh, se nad tím jako někdy zamýšlím, že si to začínám pomaličku uvědomovat, mm -hmm. kam jsme to jako ten tým dotáhli. Že jo? A, a No a ještě rozhodně nejsme na konci a nemáme splněno, takže prostě jdeme dál a, a pořád je to o tom, že jsme si sedli jako lidi, že se potkali Jde. dobří lidé a tam to není jenom o tom sportu, tam je to i o životě, Jde. že tím se obklopuješ. já prostě říkám tak, víš co, že jsem hodně času trávil jako se staršíma lidma, že jsem s tím s dědouškama nějakýma chodila kulečník a to, a to, tam máš ty pravdy pak, jo, že prostě až jsou na tom, nechci říct, jako úplně sklonku života, tak tam se rozvíjí, že tam sedí třeba, já nevím, milionář sborcem, co jo, prostě žije normální, prostý život. A pak ve finále se u toho kolečníku hádali, komu jako vyrostly hezčí rajčata. A, a pak <laughs> řekneš, jo, to asi je. Jo. Můžeš procesovat celý svět a můžeš být u toho sám a můžeš tady projet Českou republiku s partou dobrých lidí a uhum. budeš nešťastnější na světě. Žejo. A to stejné je i v té, v té práci, nebo v tom vlastně v tom cíli, který chceš prostě, nebo v tom životním, v té cestě. Víš co, důležitý je v našem jakoby, takovým tom týmovým, a, nebo to klíčové slovo, je prostě cesta. Mm -hmm. jo? Jak má Jiří třeba, to prostě my to všechno bereme tak jako společně, že to není jako, že to je můj nápad, jeho nápad, nebo tak, je to prostě, nebo Martina, že jo? prostě všichni jsme celý tým a prostě jsme někde, každý se žijeme nějaký svůj život samozřejmě, ale jsme spolu a spojuje nás jedna cesta. A to je to nejdůležitější v tom, že jo. Tebe hodně ovlivnilo judo. Protože ty začal už mám pocit v šesti letech s judem a ty rád vždycky vzpomínáš na trenéry, jaký tam byly ty hodnoty a jak tě to posunulo. Měl jsi už tehdy nějaký cíl? Protože kluk začíná cvičit, vidí v tom něco a měl jsi nějakou motivaci, za kterou jsi šel? Bavil mě, ano, bavil mě ten pocit toho vítězství, protože jako by samozřejmě uh, trénuješ za nějakým prostě účel. Chceš být nejlepší. Nebo já jsem chtěl být jako nejlepší, jo? Nebo chtěl nemají to všichni. Být... No ne, ne, to všichni. Nemají, dívej se, proto zase teď přeskočím úplně jinak, že, že teď o to víc si to uvědomuju no. a o to víc se snažím ty lidi jako takto olivňovat, jo, jo v této jo. době. Jo. A, a, a teďka jedeš třeba na turnaj a teď jsem prohrál, zase prohrál, zase prohrál a někomu to vezme e, prostě úplně vítr z plachet a někoho to třeba nakopne a teďka najednou se vyhrál, najednou tohle a najednou zjistíš, jak to tělo ti funguje mm -hmm. a najednou vyhraješ prostě poprvé nebo jako a nemusí to být mistrovství světa nebo ty titul UFC. Vyhraješ tady oblastní přebor nebo oddílový přebor a najednou máš, tyjo, Jo, jo, možná je to dobře, možná je to špatně. Z některých lidí to udělá prostě, když to řeknu, jakoby namistrovaný prostě to, že pak ti začnou zadovat, někdo si to uvědomí, je to prostě člověk od člověka. Mm -hmm. Protože pak i když jsem vyhrál, že jo, a byl jsem třeba na, na nějakým tom přeúdový že jo, mím, mm -hmm. jo, mm -hmm. no tak pak jsem zase dostal <laughs> pocudí, zase jsem prohrál, takže uf, tak mě to <laughs> jako usadilo, že jo, jo, takže takže prostě je to ten život a je to ten vývoj, jo, a s tím, že že mám pocit a teď nechci nějakou přehnanou skromnost, nebo nechci si hrát na něco takového, ale že jsem ještě nic jako pořádně ještě nedokázal, že ještě prostě tam Tej, něco voda, je. Pěkně, jo, pěkně. Jo. A to není prostě, to, to, to je prostě fakt. To, ty, říká, ty říkáš, že ještě to největší je před tebou. Co to může být? To já vůbec nevím. <laughs> víš, to jakože, jakože to, když si vezmeš už jaký úspěchy máte za sebou, teď máš nový gym, o tom se ještě pobavíme, tak uh, vlastně, co je v té hlavě, jako to, to wow, to, co chceš? Je, to, to, co chceš, já chci žít jakoby dobrý život, chci, jako víš co, je to o lidech, je, život je není o prachách nebo v majetku, život je o vztazích, podle mě. Jo, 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 Podle mě, zase říkám, to je můj jenom tohle a myslím si, že je to správně, jo. A to, co třeba nás ještě čeká, nebo mě v životě, když se bavíme teďka jako konkrétně o mé osobě, tak já chci vychovat další dobrý lidi, chci je dobře pozitivně motivovat a chci vychovat další šampiony UFC. Jakože to je ten můj teďka motor, že Jirkou to zdaleka pro mě nekončí a že s tím Jirkou chceme dál tvořit třeba, jo, a... a Pracovat na, na dalších prostě těch, protože už to vidíš, že, že ti lidi, třeba někteří k tobě vzlíží, teď jdou za tebou a teď je na tobě fakt jakoby ta, ta zodpovědnost velká. Mm -hmm. Jak dlouho přemýšlel s nad Jimem? Jak dlouho to zrálo v hlavě, než jsi zřekl, hele, teď je ten čas, teďka budu řešit nějaký pronájem? Můžeš, jak dlouho přemýšlel s nad Jimem, než udělal z první krok, takhle to řeknu? Strašně dlouho se mě to honilo v hlavě. Napřed se mě honil nějaký projekt nebo něco pak najednou z toho prostě dál, dál, dál a najednou se to, to nebylo, to nebyl impuls, že prostě já se rozhodnu mít svůj gym, ne. Já jsem chtěl dělat něco, prostě chtěl jsem trénovat s lidmi, že jo. A v Jetsamu už jsem jakoby netrénoval, tam už jsem netrénoval přes pět let, že jo. Vyloval jsem se Jirkovi, ale prostě takovou tu, prostě tu, tu komunitu těch lidí už jsem netrénoval. Martě tam měl jiný trenéry a, a aby jsme byli tam víc kohoutů na jednom hřišti, prostě bylo špatně. A já jsem si říkal, dobrý, no tak jak, jak to udělám, že jo? Tak jsem se bavil i s Martinem, že jo, i s Jirkou, a říkal, bych to chtěl tak, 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 a fakt tomu jako věřím, to, co dělám. A tak prostě ono se to fakt jako perfektně sešlo. A, a jak říkáš, ty fakt to bylo tak, že říkám, tak ono mi 11. 9., protože víš, co, to, to, číslo mě prostě provází celým životem, už jsem to říkal někde, že prostě já to vidím všude, jdeš někde a pak jdeš ty, tam máš ty, já nevím, teď jak jsme v tom New Parku třeba, jo, prostě v tom, a máš tam. Koho to napadne, kámo? Prostě teďka, prostě víš co, já jsem úplně teďka otevřený, že, že mi spadla brada, že tam máš bonmoto a tam je napsaný bonmoto už jen 119 metrů. Tam není, tam není, tyjo, tam není 150 nebo 100 nebo 50, tam je 119, jo. jo. A, a, teďka prostě říkáš, tyjo, co zajímavé, a fakt jsem to viděl. Můj kluk, můj syn se narodil 11. 9. Jo, prostě všechno to nějak prostě a jsem za to rád. Je to ta cesta, je to ta cesta, je to dobrý. Ty brděl, ty brdě. no, hodně, hodně náhod, ale možná vlastně to ani náhody nejsou. Jej, to, to, je zase, to nejsou, no. se, jak se, jak, jsme se bavili s Jirkou, a, a, a nebo zase, teď jsem se díval Anthony Hopkins, jo, starý pán, starý člověk a já to posílám, to, mám ty sociální sítě, tyjo, než nahraju příběh, tak to dva, tři čtvrtě hodiny, ty a, a <laughs> úplně stekám se u toho, prostě já na tohle prostě moc nejsem. A najednou, ale vyzobávám si tam zase to dobrý, jo? jako ze všeho, jo, chci prostě najít to dobrý. A když jsem viděl Anthony Hopkins, prostě jako starý pán, který něco dokázal, pro mě je to pan herec a celebrita, tak ti říká prostě věř tomu, nejdůležitější je ta víra. Věř, věř a běž zatím. A když prostě ti to úplně nejde, tak přestírej, že tomu věříš prostě a ono se ti to splní, ten sen, a, a, fakt to, to myšlení a má to něco do sebe. A ten Jirka je mnohem dál než já tady v tomto. Že on prostě fakt jako medituje a, a fokusuje hmm. se na, na, ten, na ty dané vlastně věci a, a na ty cíle, co má. A nejsou to malé cíle. A já se učím spoustu věcí od něj. Jo? To není, že, že, hmm. že já jsem trenér a Jiří je tady. prostě. To, to, ten Jirka se vyvíjí a, hmm. a je v mnoha věcech dál než já. Že jo? Ale já mám zase... Ten věk, který volně nedužené, <laughs> a mám ty zkušenosti, a mám třeba už ten nadhled. No. A zase můj sen je to, že, že přijde doba, a moc dobře si to uvědomuju, kdy už nebudu machrovat před těma borcama, že tam udělám ty saltá kotouly a tohle, a to tělo mě nebude fungovat, ale zase chci být jak ten myky v tom roky. Že, jo? že ten roky bez toho Mikyho bez toho 70-letého staříkat jo? No. by nebyl taky nic. Jo? A a chci je motivovat a předat ty zkušenosti všem. Takže ten život prostě se, jí, je to dobrý. Jak... A užívám si to hlavně, jakože fakt jako Aha. super. Jak může ten gym vypadat třeba za rok, za dva, za tři? To se uvidí. Jako dívej se, chtěl bych, už teď je to malý pro mě, jakoby, když to řeknu takhle, a, a je to, já to chci sdílet s těma lidma. Já to, hmm. chci to sdílet s tou fajtovou komunitou. Chci, to, to není, že sto dat gym pro mě, jo? Já chci spolupracovat s těma týmama, hmm. s těma klukama, teď, co se týče na náhlednostu reprezentaci nebo tak. Prostě chci využít to, co jsem jakoby doteďka v tom fajtovém světě viděl nebo prožil. A teď, když se nad tím, když máme takhle tu chvilku, víš co, já jedu pořád jako v presu hmm. nějakým, a teď se nad tím jako zpětně zamýšlím, jo? tak si řekneš prostě něco jsme tady absolvovali nějaký turnaje, pak najednou Bůh, rok 2014-2015, přelom, Japonsko, Rizin, hmm. Hmm najednou jednou, dvakrát a najednou desetkrát jsi v tom lize. Desetkrát jsi v Japonsku. A teďka oni už tě vnímají, ta komunita. Mm -hmm. jo? Mm -hmm. To není, že, že, prostě Rizin je top organizace světová, akorát my tady v Evropě si myslíme, že ne, ale v té mm -hmm. Ázii je prostě to prostě těch lidí a všeho. To říkal s tím majitelem, jak přišel mezi ty zápasníky. to je a... Úžasnej. A to je zase další věc, která mě ovlivnila prostě úžasně. Že on přijde a řekne, je tady 14 zápasů, je vás tady 28 bojovníků, 14 z vás prohraje ale bojujte tak, jako kdybyste tady nechali duši a život a my s vámi pořád budeme počítat. A je to tak, jo? Není to ta, ta, taková ta komerce, že pro, prohraješ a jo, tak jako ne, nezajímá. Ta prohra je v tom životě jako strašně důležitá, jo? Jo, buď to ti, ti to ukáže ten, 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 prostě tvůj, tu, to tvoje nastavení, buď to ti to semele zlomí tě to, nebo ti to ještě nakoupne, motivuje, když se my jsme toho teďka jako, hmm. <laughs> teďka to prožíváme v reálu, jo, s tím Jirkou, třeba toto, to, prostě byli jsme Osm na té vlně prostě, a jedeš a teď je tam ta kurník jako sakra tenká linie, jo, protože ti borci jsou prostě světová špička. A teďka pak zjišťuješ zase dál, jak ti lidi jsou prostě kůrňa zákeřní. Řekl, a tak kde je teď ten procházka, dostal na trošku. A prostě jako hrozný. A předtím by tě nosili tyjo, jo, na, jo. Na, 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 trůně jako krále tyjo, a najednou jednou, jednou ty něco ti tam neklapne a seš prostě v prdeli, když řeknu blbě. Já Promiň, to skrufám, to. že ještě ta jedna prohra ještě, ještě nebude takhle výrazná. Bojím se, že ta česká mentalita, kdyby přišla druhá, třetí, tak by to byl velký problém. Ale to je, problém. dívej, to, to prostě... Děj se, zase, jakože jsem empatický člověk a dovedu se vžít do těch borců, jo, a teď si řekne, že tě to nezajímá třeba nebo tak, jakože já prostě si vemu jenom toho Jirku a, hmm. a prostě nebo mám ty další, hmm. a teď si vem ten případ přesně toho Dominika Reese, jo, a to nebude náš případ nikdy, jo, samozřejmě to, on udělal nejlepší zápas ve své kariéře, podle mě toho, že on se třeba porazil, nepřejel ho, ale porazil ho. Taky si myslím. A od té robí vešu. Jo, jako šmongolu, jo, a teďka jak to nastavilo toho borce. Jirka je silný a a se ten zápas, co nás teďka čeká. Tak je jako těžší zápas než s Pereirou. A teď to není, že se tam láme chleba, prostě, jestli jdeš v příčku nahoru nebo dolů, to ne, ale Rakič je prostě nebezpečný soupeř, je stejný jak Jura, prostě jakoby somatotyp, je to takový větší, a teď to myslím v dobrým, ten, on má ten podvozek, ten prdeláč, on má ten, ty nohy, počkej, on, jeho moto jsou sloupy a je jako namakaný, jo, jako fakt, a jde si... Proto úplně stejně a ten boj bude prostě, na to se strašně těším. Já říkám, Protože to bude já prostě bitva a, a, a jako já to beru, jako jak jsem říkal, zase se opaku, tak prostě každý zápas, každý zápas je titulový. A, a nebereš to prostě, jak, jestli za to dostaneš tu placku nebo dostaneš pohárek nebo pás ty zlatý s diamantama, mm -hmm. to je jedno, ale prostě každý špíl je tituláč. A prostě tak to je. Takže se na to jako nesmírně těšíme a připravujeme se tak, aby ten Jirka byl na ten den prostě připravený. A nejdůležitější, co je, tak je prostě, aby byl zdravý, aby byl prostě v pohodě, v klidu. Protože co zase říkám jako trenér, a já, jsou to dvě klíčové slova. Jo, zase jsem to vyčetl z těch knih, není to z mé hlavy. A, a ty potřebuješ mít kontrolu a kontrola je ten, ten krok k tomu, aby jsi dostal to nejklíčovější slovo a to je klid. Takže to znamená, když kontroluješ soupeře, anebo je to i v běžném životě, máš kontrolu nad, prostě, nad lidma a sám nad sebou, což je prostě ještě zdůraznuju, že ještě s větším křičníkem, tak pak najednou se dostaneš do takového toho klidu. Jak ten Neo v tom Matrixu, je, po něm tam střílí prostě ty ty a on pak je v klidu, víš, a uhneš si. Já jsem představuji já, já, já no, Jirky, jo, je to, to No, ale to jo. je ono, protože, <laughs> protože i ten Jirka řekne: tyjo, Jak dostaneš tady toho klidu, a jak říká Musaši, té prázdnoty, mm -hmm. tak najednou všechno vidíš, ty jo, všechno vidíš. Mm -hmm. Svět se ti zpomalí, tyjo, jo. Nemáš tam ty, ty nervy, nemáš tam ty strašáky v té hlavě. Najednou vidíš, jako jak ten úder se zahojuje, ty mu mm -hmm. prostě úneš, mm -hmm. jo. Pak a, a je to o tom. Jo. Pak byl film, to, já to mám tady, ze všeho si vytahuju něco a to byl ten, jak se to jmenovalo, Po země nebo něco, Ne, nevím, bylo to s tím, Will Smith tam hrál takovýho nějakého kapitána, že neměl strach a měl to dítě jak straskotali s traskotalistou lodí, nějakou jo, kosmickou jo, jo, jo. a tam byla ta Ursa. A to byl ten tvor nějaký, který mm -hmm. prostě likvidoval který neviděl, neslyšel, ale cítil ten strach. Mm -hmm. A na konci je ten kluk, jak tam jde bojovat s tou ursou, a najednou lehla padala ta vločka a najednou se dostal do toho klidu, vstál. A pak A to je ono, to by ti lidi měli najít a to je další prostě jako věc, to není jenom o Jelkovi, to je o všech, hmm. i o mě. protože já ten klid taky někdy nemám a najednou zase si musím to říkat, tady mám značku pro klid, nebo, je, jo, ne, ne, nechci to říct takhle, ale pak se, když máš kontrolu, tak dostaneš se do toho klidu a ten klid, v tom klidu můžeš pracovat a v tom klidu můžeš dělat to, co, co, ti je vlastní. A máš spoustu stresorů kolem hmm, sebe, hmm. který prostě tě ovlivňují. A ty je tam prostě nesmíš pustit, jo? Nesmíš prostě přemýšlet nad tím, že já, když tu teďka neodplácám, tak mě zlomí ruku. Hmm. A když mě zlomí ruku, já budu, já budu out z práce, když to řeknu, hmm. tři měsíce neužívím neuživím svou rodinu, nad tímhle prostě v ten okamžik prostě nesmíš přemýšlet. Jo? A, je, a je to strašně těžký jo, a spousta lidí tam v té setině sekundy se ti to promítne, jak, jak jo, se říká, jo. jako ten život a teďka tam ta, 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 ta priorita tě vyskočí, že jo. A prostě jdeš tu cestu, ten směr, anebo prostě řekneš, tak si zvolíš ten jiný směr, protože jo, tělo a mysl ti funguje tak, že s tím chceš furt nějak vydrbat, jo. jo, <laughs> že jo prostě jo. ta mysl si hledá tu cestu, prostě tu snaší, nebo prostě něco takového, jo. A prostě jak Jirky, a to je třeba konkrétní příklad, škrtil ten Helsí, tak prostě on řekl, tak teď buď to, to odplácám a zápas končí, anebo mám třeba dvě, tři sekundy, že mu to skočilo v, v té hlavě, kdy prostě ho tam ten barec lísoval, to skutečnou silou, buď to mám dvě, tři sekundy, abych to nějak vyřešil. A on se rozhodl to vyřešit. Mm. Že jo? A to je to. Jo. Jo. Teďka zápas s Pereirou, když si řekneš, tak jako můžeme nad tím polemizovat, jak chceme, ale on nebyl vypnutý, ten Jirka, nebyl knockoutovaný, mm. že on byl jako nahulený, což byl ve spoustě zápasů a což k tomu nechceme, to tak trénujeme, aby se to zase nestalo. Ale pak říká, ta jedna bomba tě strašně ochromí třeba, nebo tě, tě ochromí a, a šel po těch nohách, ale pak těch třeba těch pět těch loktů nebo sedm, co tam dostával, tak najednou necítím, necítím dobrý, dobrý, a najednou začneš, u, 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 začneš uvadat, no tak už ho jakoby strhával na zem, v tomto godár přerušil a tím pánem jako náš zápas skončil. A Jiří, když říkal, tak jo, já jsem všechno viděl, pro mě to nebyl jako těžký zápas, jo, ale prostě je to tak zhoda náhod a okolností a je, je to prostě o tomto, jo. Ne, nebyl to jak s Lavalem, když to řeknu v tom japonském, jesně, že to prostě na ten ho tam hmm. vypnul, jo. A bylo to prostě takový poučení pro nás, jo? Že, že, že ten Jirka je. Se... Nebo shodli jsme se v tom, že by se měl vrátit pár jako by, let zpět jako v tom nastavení, v tom svém mm -hmm. bojovém módu. Protože co si budeme vykládat, je to fight, je to boj. Je to boj, simuluje to boj na život a na smrt gladiátorů, že jo, tam zprohrál, tak snežil, že jo? A je to prostě, bohužel, ať si lidé myslí, že jsme humanisté, tak co světem světem je, furt se bojovalo a bohužel pořád se bojuje. Jo? A je to hrozný. A ti lidi to třeba nechtějí vidět. A zapneš si blbou televizi a vidíš tam prostě jenom zabíjení, jenom krváky. A přitom ta společnost prostě řekne, to je jako normální. Jako... Přitom se dostanou pak do přímého konfliktu a neví, jak se zachovat, nebo spanikaří, nebo něco takového. Takže se pořád bojuje a musíš mít v sobě toho bojovníka. A spoustu lidí teďka, jak je ten trend, takový ten pohodový, protože to MMA je prostě fakt jako tvrdý sport, je to rvačka, je to boj. Mm -hmm tak, tak musíš tam mít bojovat s tím, že prostě ti jdeš ublížit, že jo? když je to proti tady nějakým musí, těm... Musí to být ublížit nebo jdeš zvítězit? To je ten rozdíl. To je rozdíl právě, co, co chci zdůraznit a ono to vyzní jako třeba špatně, ale prostě jako Dej zvítězit, ale ubližuješ. Jo? Po, po, proč si lhát, když ubližovat druhému člověku? Což je proti jakékoliv víře, proti jakýkoliv nastavení. Ale máš tedy Japonce, Číňany, Buddhisty, prostě všechno, a ti se tam mordujou, ale přitom Buddha, jako, nebo všechny náboženství nebo všechna víra tě, tě vlastně vede k tomu, abys byl prostě míru miluvený, klidný člověk, že jo? Ale nikde to tak není, tak to prostě sundejme si ty růžový brejle a hmm. prostě je to boj. A teďka to je přesně ten, ten když na rovinu jdeš ublížit, že jo. Ale zase jdeš ublížit člověku, který jde ublížit tobě. Že vy, vy ty pravidla máte předem daný, jo. A prostě samozřejmě ten, ten sport je, je to jakoby sport, je to opravdu nějaký sport, ale je to boj. A já to nevnímám jako sport, já to vnímám jako boj, který máš, Uh, ohraničený nebo limitovaný nějakými pravidly, samozřejmě. Mm -hmm. jo? Prostě jsou věci, co nesmíš. Prostě nesmíš, jako do očí, do toho. A oba dva ti bojovníci to vlastně respektují, respektují a proto do toho boje můžou jít. Jo? Ale teď je už tu spousta lidí tak, že tam vnáší ten, jakoby, že samozřejmě ten sportovní duch tam ano je, ale spousta borců už nejsou jakoby, bojovníci mm -hmm. a už jsou sportovci. Takže ten soucit tě může brzdit v tomhle. Tak. A a zažil jsem fakt jakoby v praxi věci, že máš povolenou techniku, s kterou ten soupeř může počítat. Ale ty ho nepoužiješ, protože je to blbí, Víš, protože ti to blbý. Ty, a, je a, těžký, a, na základě toho, a na základě toho ty prohraješ ten souboj. Jo, jo. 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 řeknu hrajíš Neřeknu, fotbal, tak prostě hraješ fotbal. Hraješ fotbal, kopeš do balónu, stalo se tam zranění, ale prostě máš to takhle. V Rizinu, když to řeknu pravidla, pravidla v Rizinu dovolovali, že ležícího muže na zemi můžeš kopnout do obličeje, nebo na něho dupnout, na hlavu. Nebo prostě můžeš tam prostě kopat, tak jak teďka v nových pravidlech jako UFC, nebo prostě v těch Imafáckých, prostě máš tři body, nesmíš kopat na hlavu. Jo, jo. Jasně, jo. V tom rizinu jsem neviděl, že by někdo takto vyhrál. Víš, prostě oba dva s tím počítají, a když to máš vlastně jakoby povoleno, tak prostě ty techniky, je to složitý, prostě někomu prostě to. Ale naopak, kdyby to prostě, když to řekneš takhle v těch, v těch pravidlech IMAFu, mm -hmm. prostě je to zakázáno. A to znamená, že prostě budeš si na třech bodech mm -hmm. a ty ho tam kopneš do toho obličeje, nebo dáš mu tam koleno, mm -hmm. tak prostě ten kluk s tím nepočítá, že už podvědomně, že jo, takže prostě mm -hmm. je to jasný faul a prostě skončil zápas, že jo. Ale kdyby jsi to měl dovolený, tak se to nestane. Zase. Mm -hmm. jo? Mm -hmm. že takhle už na to trénuješ takže, takže to je ten rozdíl okay. jo? A, a, a přesně tak, že ti, ti bojovníci mají jasně striktně dané pravidla, kam můžeš útočit, kam ne, a tím pádem proto ten boj se vyvíjí tak, jak se vyvíjí, že tam ty fauly jako nevidíš. Když někdo, omylem dobře, někomu sjede noha, kopne ho do rozkroku, nebo máš nějaký ten iPouk, že prostě nemá tu jasně. ruku zavřenou v pěst a, a všem se to vlastně před tím, před tím zápasem jako zdůrazňuje ty pravidla, že jo. A tím pádem ty fauly jsou jako fakt málo, jo. Ale vidíš prostě, že, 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 že potom když teda bojovat, a potom ti nesmí být blbý, jakoby, když to řekneš, udělat tu dovolenou techniku, i když je to nemorál třeba. Jako, nebo je to prostě vlastně takhle. No, teďka, fua, wow, velký, velký, protože ty mi tímhle ukazuješ vlastně to mentální nastavení, hmm. že tohle je ten výsledek, nebo respektive tohle je ta cesta, která vás dovedla tam, kde teďka jste. To, že doopravdy Jirka, já vím, že se to říká, ale teďka z toho, až jak mi to popisuješ, co z toho cítím, z té z energie, tak tohle je ten válečník. Ono si říkal válečník, samuraj, korex, něco, něco, jasně, jasně. Ale až teď, jak mi to popisuješ. Ale to je ono. Tak že, to, to, je, to, to je ten bojovník. Tak? My, to, to jsou bojovníci, víš co? A ta doba uh, je strašně zlá tady tato doba, když to řekneš, prostě já zase se dívám tady na nějaký rozhovory o články tady s těma starýma borcema, zase Alan Delon, jo, tohle, a říká, co, v jaké době to žijeme, jo. A, a je to tak, tady když po ulici, všichni se dívají na nějaký fajty, na nějaký boje a na ulici prostě někdo někoho pleskne nebo to a ten, aby se ho zastal, nebo prostě hmm. do toho vkročil, jako ten, ten hrdina, ten bojovník, tam místo toho vytáhne telefon a začne si to nahrávat a, a pak to ukazuje kamošům. Hmm. Hmm. Co, co to je za svinstvo, jako víš co? nebo prostě lidi neumí pomáhat sami sobě, jo, prostě víš co, je to prostě, jo, já jsem byl toho účastníkem několikrát, jo, byl jsem prostě u jakých složek, jo, dělal jsem prostě třeba zdravotní kurzy, jo, pak jsem to přednášel tohle a najednou já jedu na motorce a jsem na Brněnské přehradě a tam paní na kole zavrávorovala, spadla, řachla si hlavou do obrubníku a ten dav jako šel, víš, jako baba ožrala, víš, nebo něco takového si řekl. A já jsem musel z té motorky zastavit, slést a šel jsem jí dát první pomoc. Jo. A pak, jak, jak už seš takový ten, což nás učili, musíš ty lidi ukolovat, tak najednou šel ten kolemnoucí a říkám, ty zavolej sanitku. Jo. A on najednou začne po poslouchat mm -hmm. ten tvůj, mm -hmm. protože dostal povel. Že jo. Mm -hmm. A on neřekne už, jako, že je to... Ne, tak, a nemá telefon, tak šel zhánět někoho, kdo ten telefon měl a kdo tu sanitku zavolal. Ale bez toho impulzu by to neudělal zase. Jo, jo. A to je prostě to, to je takový to divný. Jo. Proto zase ta doba je, je tady jako super, máme se strašně dobře. A on to řekl i ten Jura, i ty prostě, ti bojovníci, to, že, že máš prostě. Ty lidi tady nejsou ti bojovníci, jo, oni chcou být bojovníci, chtějí být, fotí se tady s celebritama, jo, mají zatnuty svaly, všechno tohle, ale když přijdou na věc, tak prostě se ti podělají, jo, nebo prostě nejdou do toho, nebo prostě mají tam ten blok, jo, protože si myslí, že to je furt ten film, nebo furt to není ta realita, jo. Já teď v souvislosti s tím, co teďka říkáš, tak jenom přemýšlím, jestli seš teda zastance toho, aby si to každý šel zkusit. Aby každý byť nemá v sobě toho bojovníka a nechce ubližovat a chce jenom jít po ty sportovní stránce, tak jestli i v tomhle tom řekne, že le, jo, ale devo to, abys to zkusil. A teď neřeším tvůj dí, obecně, obecně, kdykoliv. Počkej, kam, ne, ne, to... To, to se teďka jako by úplně mýme, Protože To je ta cesta víš, Ne, takhle. To se úplně teďka míjíme v tom, že, že já chci a chtěl bych a proto prostě všechny prostě vítám, mm -hmm. nebo u sebe v gymu, nebo, nebo všude, ať půjdou kamkoliv do gymu. Já jsem rád, když to lidi budou prostě dělat a zkusí to. Ale je to i od dětí, malí děti. Já prostě každý si řekne MMA, přesně jak teďka jsi to řekl. Jo? MMA je, jsou smíšenová bojová umění. Každý má teďka prostě v nějakým hledáčku MMA, mlátí se tam chlapí v kleci, hrozný prostě násilí špatně jo. Je to a zase teďka překročím zase z toho bojovníka, hmm. který je prostě ten Jirka třeba nebo ti na vrcholu, hmm. kteří chcou něco dosáhnout, tak je to prostě ten boj už, protože to je ta to je to simuluje to ten boj na život hmm. a na smrt jo, ale pak máš teďka to řeknu jasný příklad jsem byl v džimu jsem tam teďka a vidíme, jak tam jako lidi nakukují. A teď tam nakoukl nějaké, a teďka jsem zapomněl to jméno, ale bylo mu tak třeba 45, 50 letům, 50 let. mm -hmm. nakouklo. to. A já říkám, pojď za nama, ahoj. A on já, říkám, tak se, jako se váhal, stěl. A říkám, pojď, ahoj, já jsem v Jara Hovizák, zdar, tohle je tělárna, tohle, tohle. A říkám, pojď si zatrénovat. A on říká, ne vůbec, jako já tady tohle. A říkám, kámo, přijď si zatrénovat, rozhejbeš svoje tělo. Uh -huh. Protože to MMA je všechno, je to smíšené bojové umění, je tam prostě, je, ale není to o tom že já můžu si, jo, nebo trénuju herce z divadla z městského tady z Brna a oni nemůžou přijít s modrákem nebo něco, ale jdeš jim tu kondiční přípravu, jo. ukážeš jo. jim to, o čem to je, tam není o tom, že prostě se dobiješ, jo? tam se víc zranění si uděláš na hokej, když to řeknu takhle, nebo, a to samozřejmě nic proti hokej, jo? nebo v jiných sportech, tam prostě je to o té kondici, o zpevnění středu, o balanci, o tom všem vlastně, a je to ta, ta tělovýchova, proto pro malý děcka. Jo, když řekneš dětem MMA, tak prostě jako, to dělat nebudeme radši dáme kluka na Judo nebo na něco jiného. Ale já to beru teďka jako, že mám tam kvalitní trenéry jo, z fakulty, z prostě Zase nejsem v tom sám a sám se na tom teda podílím. Ale, ale je to o úplové přípravě, o to, jak jsme my dělali, jako děcka jsme si hráli blbosti. Jo, jo. On tam má hry, prostě postřehové hry. Jo, teďka, když dětskou chodíš balon, ono ho třeba nechytne, jo. Ještě než půjdeme do druhé části dnešního rozhovoru, tak pro vás máme menší novinku, protože jestli se zajímáte o zdravý životní styl, jestli se zajímáte o to, aby to tělo správně fungovalo, tak mrkněte na www.brainmarket.cz a když tady budete a najdete to, co hledáte, tak stačí, abyste zadali kód INSPIRO10 a díky tomu máte slevu 10% na všechno. Víc tady o té spolupráci si řekneme už příště, protože dalším hostem bude Jiří Votava, člověk, který založil tuhletu značku a o kterého jste si řekli do Inspira. Takže se všechno děje tak, jak se má dít. A teď už pokračujeme v rozhovoru s Jaroslavem Hovězákem. Pojďme ještě do UFC, protože já jsem se těšil, až se tě zeptám na to, co pro tebe byl největší zážitek, když se řekne UFC, když jste buď přijeli, nebo jste tam něco zažili, nebo něco, u čeho teďka řekneš, uf, vzpomínám na to a jsem tam. UFC je nej, největší a nejsilnější organizace vlastně tady na ty bojové sporty. A byla to naše, byl to náš cíl, byla to naše meta se tam dostat. A <laughs> vybojovali jsme, že to jako dobíhá, vybojovali jsme titul <laughs> UFC. Ti, te, počkej, já ti do toho skočím. Tebe brzdí Rizin. Protože já, já, úplně z těch rozhovorů, já mám úplně nacítěn, že ty říkáš, ale jako UFC, velký respekt, bylo to úžasný, skvělý, ale to jako není, jako ten Rizin byl skoro stejně skvělý jako UFC. Děj se, je, je to Rizin, děj se, v Rizinu jsem byl, jakoby, nebo jsme absolvovali víc zápasů, samozřejmě, byli jsme tam tady desetkrát nebo víckrát zase mě, mě ta mentalita, když to řeknu u toho Sakakibari, prostě, nebo jak jsem řekl, že prostě je tam ten osobní kontakt. Já Danu Vajta jsem viděl jednou na vážení, jakože proběhl. Mm -hmm. UFC je, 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 mašinerie. UFC je prostě top podnik, jakoby ceněný ty mm -hmm. prostě úplně ve výšinách a je to prostě obrovský biznis, kde, kde seš, jako ten bojovník je nějaká ta položka. Mm -hmm. jo, když to řeknu blbě. Jo, proto spoustu zápasníků z UFC jakoby odchází. Jo, z Francis Gunnů nebo prostě. Mm -hmm. jo, jako, a nebo je to v tom, že tam můžeš bojovat prostě a stane se, že prohraješ, prohraješ, prohraješ a oni tě vyšprtnou. Mm -hmm. jako Je to trošku víc biznis. Je to biznis, je to kurňa, co si budeme namlouvat. Je to biznis, ale je to extraliga. Jo. jo. A zase to chování je to neosobní. Za mě je to neosobní. Je to nejvíc, ale je to neosobní. Mm -hmm. Zajímáš je ten týden, kdy tam seš. Mm -hmm. <laughs> prostě UFC dělá event každý 14 dní nebo každý měsíc, prostě fakt je to kolotoč a mají na každý, prostě je to, je to excelentní organizace, jo, která je prostě fakt jakoby na vrcholu mm -hmm. a je to to, kam jsme se chtěli dostat. Ale já se z toho, když to řeknu lidovi jako Jo, jo, Teďka už, jakoby, že to mám ty zkušenosti, dělej se, my jsme my zase měli to štěstí, že jsme absolvovali ty, dá se říct, ty největší eventy vlastně a teďka zase, jo, že, že, jsme byli tady v New York, Madison Square Garden, jakože jo. wow, jakože ano, jako, Kolik to je lidí? Ty jo, 50. Tam není, ne, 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 to bacha, to je to je tady autůčko, arena, okay. nebo tam máš kolem 20 000 lidí, 18-20, ale je to kurňa Madison Square Garden. A procházka z Hostě Radic, Rajivanov z Kovalovice, Hovězák z tam byli na kostce, <laughs> UFC, tyjo. ještě na hokeji vlastně, nebo na basketu, když jsme tam byli, tak nám tam dělali reklamu a tam bylo z toho zápasu. Ty říkal, ty ty jsi tady na kostce v ty v Madison Square Garden, jakože teď jako si řekneš, ty jako fakt jako strop, mm -hmm. obře strop. A ale pak zase řekneš UFC zpětně a beru třeba Abu Dhabi v covidu, mm -hmm. kdy tam bylo pět novinářů a bylo to jak tady v Sokolovně, tyjo, mm -hmm. <laughs> jako nic, jo, že jo, nebo v Apexu, jo, když je, jsme byli, je, je. jo, takže je to prostě to, když to, když řeknu ten rizin, tak, Saitama Super Arena, 50 tisíc lidí. Teďka, když se na to podíváš, já nebo lidi, podívejte se na opening ceremony, který trvá tři čtvrtě hodiny. Začne tam ta hra, ta hudba. Každýho bojovníka extra představují. Vykřikují tam prostě ty jejich jména a ta, mm. ta hala ti tam duní a máš tam ty Japonce co do toho bubnu a je to, je to, prostě tak to ti říkám, že mám husinu prostě a, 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 a je to zase úplně 101. Jo. A to, co jsem zažil v Japonsku, a je to možný, jako, že to je ovlivněný tím, že, že, jsme tam byli jakoby prvně a že jsme padli jakoby fakt, jako, tady, když to řeknu z Bobby Centra nebo z nějakých takových prostě eventů, do něčeho takového. A tam nám ta jako na rovinu, jak říkáme, že už nás nic jako, tak tam mě ta brnla jako spadla, že jo. Předajdu, jdu, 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 jdu to smet, jo? <laughs> jo. Ale byl tam jako hodně osobní přístup, od těch Japonců a starali se o nás vlastně dva lidi. Jo? V UFC se o tebe stará na každou věc, na trenky má člověka, na tričko, když to přeženu, máš člověka, na jídlo máš člověka. Že tam je to neosobní, tam ti prostě, když v Japonsku, že jo, a to by ti mohl říct víc, jako Martin, třeba nebo něco, tak, tak on komunikoval s tím Shingem a s tou Kumiko třeba. A to byly dva lidi, celý jako Rizin, jo, ensemble. A, a tady prostě ti přijde. 60 e-mailů a každý člověk po tobě chce něco. Že jo? Jo, jo. Jo? Proto už prostě musíme mít ten management, ten tým, že prostě už by z toho trenérství třeba se šel už prostě na, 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 jinou věc. Jo? Což, což prostě dolů před Martěsem, že tohle vlastně zvládal, stíhal. Že jo? A, a, zase z druhé strany si řekneš, to UFC je ta nejvíc liga a co si budeme povídat, jsou tam ty nejlepší bojovníci světa. Rizin, opustili jsme Rizin z toho důvodu, že oni sami řekli, nebo ti Japonci, že už ti nemají koho nabídnout. Mm -hmm. Oni vlastně udělali, a to já mám prostě, víš co, že, že jsme ty milníky nebo tady to, že já mám vlastně tu trenérskou kartičku a pořád si to schovávám, že mám Rizin 1 jako jednička, my je, jsme byli je, prostě je. u, u zrodu toho, mm -hmm. jo, a byli jsme toho součástí, tak možná proto je to pro mě tak osobní, že, že dřív byl Pride K1 a najednou na tom Rizin 1 přišel jsi, a teď tam viděl ty svoje dětské hvězdy, toho Prideu, viděl jsi tam Fedora, Emilienka, jo, viděl jsi tam prostě všechny Rampage, prostě tady mm. ty, yeah, jo, yeah, Peter yeah, Ertz, Bonžasky, jo? jo, prostě uh, Krokop, že jo, s ním a najednou, se na ně díváš a jsi tam s nima, jo. A pak jak jsem řekl, že, že si nepřipadáš, že seš takový přehnaně jako skromný, že co, co já tady jara. jenže jsi tam po třetí, Poprvé seš tam, tak jsme se vyfotili s Fedorem, nebo něco Teďka jo, Floyd a jo, tam jsme byli s ním v šatně, že jo. Jo, to se mě na jusičku, jo, prostě teď jsme byli my ty hvězdy. A on tam za náma přišel, protože měl kolem sebe ty ochranky, všechno. A protože je to sportovec, a je to normální chlap, tak se šel s náma pobavit jako do šatny, že prostě tam se s ním pobavíš. A nenapadlo tě se s ním vyfotit, jo, nebo tohle. A pak když na letišti, když jsme byli po třetí, a pak najednou š, š, někdo píská a najednou se otočíš a Fedor. Emelienku píská na nás jako zdarborci. <laughs> tak jako, a jo, co, co, co ty mě zdravíš, já jsem tě měl doma na plagátě, tyjo. jo. Já jsem se tady už a najednou on tě respektuje, on tě ctí mm. jako toho trenéra, nebo ne mě, celý ten tým. Ne, jo. i, tebe, jo. i tebe zasloužil si to. Jo, a jasně, to je... jo, ale říkám to, ja, jakoby, ja. Že, že, to beru z toho osobního hlediska, že, že asi jsme fakt někam jako došli, dokázali, ale ještě nás něco čeká. A pak zase díky tomu, a to říkám těm svým svěřencům, že, že, mě v tom fajtovém světě, a teď budu sám za sebe, že mě už tam nemá co překvapit. Jo? A když jsem byl tady s Ondrou Raškou, třeba jsme byli uh, v, uh, na oktagonu vlastně uh, na Štvanici, mm -hmm. A kůrňa, velký turnaj, jako mm -hmm. prostě, jo, jedou poslední, tka, prostě ne, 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 to nebylo poslední, to bylo ještě předtím, jako dva roky zpátky třeba, okay. a to je jedno. Ale prostě ta, ta, ta štvanice, prostě ten boom, jak to ti kluci udělali, že Ondra s Palem, takže úžasný. A, a teď tam jdeš a všichni právě měli tu ten pocit, takový ten tu nervozitu, víš, z, toho, z té hály, z toho prostředí, z toho prostě těch lidí a, mm -hmm. a že to na, na ty bojovníky jako fakt kurník se dá. Jo? A najednou viděli mě a Martě a my jsme tam byli prostě s tím Ondrou a my prostě takový ty chladník a chtěl, dělat jsem práci. a on říkal, že to říkal, ší už tady prostě jako víc Asi, jako vy, jo, jo. Jo, to nezažiješ. Ale pak zase se fokusuješ jako na ten zápas, protože zase ti řeknu ten přelom toho, a to jsem taky už říkal, že když vlastně z 50 tisícové haly Saitama jsou RPR Areny, prostě z Japonska, kdy ti Japonci řekli, že už ti nemají koho nabídnout hmm. a fakt jako, a my jsme řekli, že chceme stejně do UFC a prostě do tohohle, takže to byla ta, naš, ta naše cesta. No a teďka máš vlastně Důležitější zápas nebo větší v té největší organizaci, což je UFC, první, mm -hmm. a když z 50 tisícové haly do, do nějaké místnosti, kde máš tyho 20 novinářů a něco, a má to jako větší váhu. Jo? A to je taky na tu psychiku jako soda, jo? že v covidu teďka tam trávíš ty o tři dny na letišti v hotelu individuálně, jo? prostě jako je to nářez, jako že to lidi si taky nebudou představit, že vidí jenom prostě tohle. Jak to Jirka zvádl tehdy, protože pro určitý bojovníky uh, jsou ty lidi doopravdy motor, že už je to součástí toho nástupu, ta energie, prostě působí to na ty zápasníky. A některý to může právě uklidnit, že není na ně takový tlak, jak to bylo právě u toho Jirky. Jirkový Jirka je prostě fakt jako specifický na to on si to užívá všechno. Hmm. Každý ten nástup, on to umí odčlenit. Fakt hmm. je, je mu jedno, jestli jdeš dohalit, když to řeknu dohořit do Sokolovny. Hmm. Prostě ten boj má stejnou váhu. Jak vlezeš do té klece, tak prostě je to tak. Samozřejmě už si to umí užívat tu hmm. atmosféru, všechno, ale, ale jdeš tam za jedním jediným účelem zvítězit každý v boji. boj je o titul, tak. jak ty říkáš. A když tam zvítězit, tak, tak, a jestli na tebe se dívá 100 000 lidí, protože pak, když, když se začneš uvědomit tohle, hmm. tak pak zase můžeš jít ještě dál, ještě dál, ještě dál. Řekneš, teď mě vidí v televizi všichni, že jo? Hmm. jo? Hmm. Teď mě vidí miliony diváků ty v televizi a začne to na tebe padat. Jako, jo, co, co Nikoho si... nevidíš, ale. No, jasně, jo. A takže, takže tohle, ten Jirka je fakt jako v tom úžasný, že si to umí užít i prostě využít, ale jde tam splnit tu svou misi, jak on říká, nebo jdeme tam všichni splnit tu svou misi, jako Martin, já, a Jirka, takže, takže fungujeme takto, takže jako super. Já se těším, až tady bude i Jirka na rozhovoru a strašně se těším, až se zeptám na určitou otázku. A to je to, s kým on má vysněný fight. Nebo já nevím, jestli já ho nemám víc vysněný než on, ale já bych ho strašně chtěl vidět s Jonesem. Jakože to je, já nedokážu si Jasně. představit, kdyby stál Jirka proti tomu Jonesovi. Já nevím, to by mohlo bylo být bylo by, by v jednu super. ráno, ve čtyři ráno, ve 12 odpoledne, Jako tam asi bychom měli pronajatý autučku a všichni bychom se dívali, co by se dělo, protože to, je, to by byl zápas ne století, ale... No, vůbec, jako jasně. Tady máme jiný zápas i století. Máš ty, <laughs> <laughs> máš ty nějaký zápas, který bys si strašně přál? aby se stal Jirka versus někdo, z v důvodu, ať už je to tvoje nějaká ikona historická, kdybys mohl vrátit čas, nebo jestli je to někdo ze současnosti, co by byl pro tebe zápas, že by si fakt sedl na zadek, kdyby Jirka s tím dotyčným mohl zápasit? Ty jo, nebudu ti lhát, prostě jako nemám, jako jo, protože mám zase ty vysněný bojovníky, z doby? No, jako z výdoby, no, tak jako, to doba není zase tak jako... Ne, tak počkej, já to beru jako, že bončářský Emilienko a podobně. No, víš? jasně, dívej se, Fedor je prostě, u mě prostě byl pan bojovník a je pořád, že jo, a je to ten tým, ale máš jako rád a, a teďka, je ten, ten boj jako takovej, nebo ten, ten, jako ty ikony, tam jako pořád jsou, je ten Jones, jo, mm -hmm. ta, ta, stará gara, ten Krokop, že jo, mohli jsme s tím bojovat tady. Já bych chtěl třeba vidět Jirku, jak porazí vandaly Silvu, protože ten, ten, že, ten u mě, trošku klesl van, jako klesl, že, že, napřed jsem jako ho viděl jinak a prostě je to podpora člověk, nemám ho rád, jako. <laughs> Ale to je jedno, jo, ale, ale teďka si říkám prostě je jako takhle, že bych ho chtěl, aby ho Jirka jako dobil, jako já bych na to asi neměl teďka, jako, ale to je jedno, jo, to, je, to je, jako sranda. <laughs> ale, ale, že bych měl jakoby, jako fight, jako za Jirku, to je fakt otázka konkrétně jako na Jirku. Jako za mě, já ho povedu, nebo povedu, půjdu s ním až do pekla klidně s tím lidou, jo? A připravím ho, nebo budu se snažit ho připravit, samozřejmě s těmi lidmi okolo. Mm -hmm. Já jsem řekl, že prostě jsem jako jeho trenér, především svojho přítel, kamarád, víš co. Mm -hmm. A máme tenhle vztah. A já jsem řekl, kámo, já v, prostě, já bych za něho taky položil život. Jo, takže prostě já s ním můžu být ať bude proti komukoliv, tak já prostě budu, bude mít stíl, když budu po jeho boku. Takhle to prostě beru. Silný, silný. Jak může být člověk kamarád a zároveň trenér? Kde je ta hranice mezi tím, že se respektujete, víš co, kamarád a trenér, to je prostě to je jo, strašně Ono to není, tam je jako, že kámo, že jo, on má ty svoje vrstevníky, že je mu 32, takže on ty kámoše má ty svoje z těch hostělení, tu, tu partu, kterou je, která ho drží jako bojovníka, kterou jako na má, jsou prostě, to jsou prostě borci. Že jo. a já k těmu mám jako blízko, to není jako kamarád, máme spolu prostě jako dobrý vztah, mm -hmm. já ho beru jako přítele, takhle, spíš kamarád, to je to blbý slovo, přítel, jo, okay. že jsme dobří přátelé, mm -hmm. jo, že prostě si zavoláme, že spolu sdílíme věci, máme stejný zájem my máme stejné koníčky, máme prostě to, co tě spojuje. jo, mm. A prostě, a když je mě blbě nebo něco. Počkej, jako dívej, úplně upřímně, já jsem za ním byl, to je nedávno, že to byl před tím zápasem, půl roku, víš co. A že těch lidí je jako málo a, a, prostě byl jsem u Jury a prostě říkám, já to věřím prostě to, že tam jsem měl nějaký pochybnosti. Kámo, já jsem se tam jako fakt jako rozbrečel jako zhroutě, že on na mě čuměl, že chytneš takový tady hisák. Mm -hmm. Víš, takový to, mm -hmm. že to vypustíš ty emoce, mm -hmm. úplně se tam, jako <laughs> a on ten Jura úplně, co děláš, ale jako, že dobrý. A teď jsem to jako fakt nemohl rozdejchat, že ten fakt pláč, normálně jsem plakal, jak malý děcko, hystericky, mm -hmm. že prostě, jak, že to na mě padlo třeba celý ten svět, nebo všechny ty jako nějaký starosti, co jsem měl, nebo něco, a vypustil jsem mu to u toho Jury, že jo? jo. jako takhle. A on z toho byl jako zblblý, ale je to člověk prostě, kterýmu věřím, že jo, a je to můj mm -hmm. kamoš, že jo? Stejně tak, jak prostě ten vítěl, nebo prostě to jsou prostě moji nejbližší prostě lidé v životě, který, prostě, který bych, jsou jak moji bratři, že jo. Přišel jsem obratra, když jsem byl mladý, že jo, a tak títo lidé mi to jako vysuplují. Jo? nebo suplují, jako já prostě s bráchem pořád mm -hmm. a já si říkám, že žiju jako za dva životy, že jo? i za bráchu, i za mě, že, že prostě díky tomu, že mě hlídá a prostě, že je se mnou pořád, teď jsem měl těho, před 14 dní nebo před měsícem autorehodu těžkou, říkám, ty jo, bráško, díky, ještě tam nepatřím, že jo? A to jsem vypadl z toho, že to byl čelní náraz, prostě puchlí všechny airbagy a vylezl jsem prostě z auta a měl jsem tady trhlinu na hlavě, jo? A tak prostě Musíš prostě mít někoho, že k komu mm -hmm. uh, jdeš, a to prostě to říkám, máme takový vztah. To není jako že trenér, tohle já mu jako trenér, a to už jsem řekl jednou, že on mě jakoby už jako trenéra jakoby úplně takhle nepotřebuje, nebo ne, nepotřebuje, prostě potřebuje samozřejmě, ale, ale on by mohl trénovat, on se může zbalit tady do Ameriky, do UFC Performance institutu a trénovat ho tam, jo. Mm -hmm. Ale oni ho nebudou znát, že on není tam ten osobní vztah. Jako stejně mě, se třeba hlásili borci třeba, že, že chtějí, abych je koučoval, a třeba dobří, jo, uh -huh. a já řeknu, kamarádi, promiň, ale já tě neznám, ty. Uh -huh. já prostě, já si můžu tady honit ego, že jsem prostě tvůj kouč, jo a, a něco, ale prostě ten vztah tam není, jo, a já ti nebudu lhát jo, prostě buď to tam ten vztah je, nebo ne, prostě, prostě s někým si sedneš, s někým si nesedneš, no, a věřím tomu, že prostě s Jirkou samozřejmě jasně si sedíme, ale věřím v další prostě lidi, co mám třeba v gymu, nebo a není to jenom v mým gymu, jako i to je reprezentaci, prostě tím žiješ a vidíš ty kluky, i když jsou to z jiných gymů z republiky, tak tím to přeješ. A prostě, a já nejsem jejich trenér, já tam jdu vidět zase jako repre-trenér s Pepou Králem a jsou tam kluci od Pepy Krále, prostě tohle, a to jsme taky dva kohoutí, kurňa, ale s tím Pepou jsme fakt taky kamarádi a prostě Jo, prostě sdílíš to a děláš to pro toho člověka, ne pro sebe, že jo. Špatný je, když trenér chce předělat uh, svého svěřence k obrazu svému. To je prostě špatně, jo. Svěřence nebo syna? S svěřence. Jako... ty to máš ještě těžší v tom, že máš syna. No, který jasně. má Velké ambice. A teď jo. Jasně. on bude mít nějakou cestu, ty máš nějakou Jej. cestu. Je to tak, ale, ale já a doufám, že to tak bude pořád. Já prostě máš tady z těch, já jsem strašně rád, že Jaro to dělá, že signátor to dělá, jo. A nedělá to kvůli mě, jo. A nedělal to. Já jsem mu vždycky nechal takový volnou, jako volnou ruku. Do ničeho, a možná to bylo špatně, že jsem na něho někdy prostě jako mm -hmm. nedupl, Jo, protože on je šikovný prostě ve všem možným, ale je taký lénoch nedůsledná a teď je v pubertě úplně jakože tohle. Takže... A on byl v Ne, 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 mladý, tomu to... je 16, ne, to, je. Okay. ne, já už je teďka mladý 16, teďka začíná jakoby bojovat, to ne, to, okay. z, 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 na to nem... jako ten se teďka do toho dostává. Ale mladý třeba dělal rugby a já jsem řekl, tak pojď na rugby, prostě je to takový, to byl u juda, u rugby, zkoušel všechno možný a třeba v tom rugby, kdy tam chodil, tak nejlepší komunita těch borců tady. jako fakt mi se to líbilo, že jsem říkal, dobrý, ne, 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 nechci, abys byl v mým stínu třeba, nebo něco takového. A, a, říkám, tak, tak, jsem ho tam dál a ti rakbáli ho přijali, víš co, a mají tam každýho trenéra svou skupinu, ale on nebyl ten kontaktní do těch zápasů, ale chodil na všechny tréninky a ti borci se ho snažili motivovat jako trenéři úžasní. Chodili jsme do Bystrca, tam do RCB, že jo, fakt jako pecka borci a ten jar už tam chodil prostě všechny tréninky měl jako 100% účast. Ale na zápas ještě se mu jako nechtělo. A ti trenéři zase, že, a to je zase příklad pro mě jako pro trenéra, tak oni třeba vyhráli třeba mistrovství republiky, nebo já nevím, jestli, prostě se umístili, měli medaile a přivezli je. Ale ne, že to měli jenom ty. A ti trenéři dovezli třeba o 10 medailí víc. A dali je tady těm, mm -hmm. těm mm -hmm. jo? A ten Jaro už dostal tu placku a teďka to ucítil, mm -hmm. ale stejně ho to nemotivovalo k tomu, aby prostě víc zabral. Tak říkám, dobrý, tak ti to nebaví, nejseš na to. Tak jsem ho zase nechal prostě, jako že jsem ho do ničeho nekopal. Jo. Protože nemám rád i ty lidi, prostě co řeknou, moje dcerka bude květová kvitová a teďka bude v šesti letech tady, nebo možná i v méně letech, když holka by si nahrát s panenkama a, prostě zakomplexovaný rodič, když řeknu blbě, třeba je to dobře, třeba tak to ní bude, jo? ale spousta těch dalších 99% těch dětí bude naštvaná na to, že prostě ztratili dětství tím, že museli jít někde a naopak k tomu získají nějaký ten odpor nebo něco. Prostě s těma dětma musíš komunikovat o to víc. Že? A o to jsem radši, že tam mám zase toho trenéra, který s těma dětma, jakoby, protože já nemůžu se rozkrájet, chtěl bych to dělat třeba perfektně, ale zase sám nejsi nic. Potřebuješ kolem sebe tým dobrých lidí, na který se můžeš spolehnout a který jsou na stejné vlně, mají stejnou myšlenku, ale prostě musí tě jako nahradit a ty to nesmíš brát jako ego mm -hmm. špatně, že ty tak on si mu se daří a já u toho nejsem, jako, že bychom <laughs> chtěl seba. A taky s tím bojuju, jo, ne, že ne. Jo, prostě to, to ego je svině. Jsme jenom lidi. <laughs> je <to zák. laughs> probrali jsme tebe, jak, jak jsi začínal, jsme to proletěli, probrali jsme Jim, probrali jsme Jirku, je něco, co by bylo super ještě probrat, o čem jsme se ještě nebavili? Já si myslím, že dneska dobrý ne. Vyživný. A myslím si, že jsme řešili spoustu věcí, které si jinde neřešil. Taky já si... jsme si volali. Jo, já, si... Dívej, já prostě jsem blázen v tom, když, když se rozjedu, tak já ty hrčím, jak, jak, jak tohle. Dívej, ale je to ze mě, jo? Já, já jsem prostě takovej. Jo? Já prostě nechci to úplně cíleně směřovat, že bych chtěl být někde vidět nebo něco, ale zase vím, co mám předat a nebo vím, co, mám, co bych chtěl těm lidem předat nebo říct a, a prostě díky tobě ti dě, moc děkuju za to, že jsi mě pozvala a, a zase rád tě uvítám v gymu zase na sparingách nebo na čemkoliv, že jo, přijď si jenom zacvičit, že jo. Já děkuju, a pro, a ži, jsi... úplně všechny, že jo, přijďte s dětma, se všema, je to dobrý, 119. Jero, nás. Já děkuju, moc. Děkuju. Já děkuju. Děkuju. bylo to perfektní. Přátelé, tak co? Jak jste si užili dnešní díl? Doufám, že tam zazněly témata, které vás bavily, které vás inspirovaly, ale jestli tam byly i věci, se kterými jste nesouhlasili, taky to je samozřejmě v pořádku. Všechno nám můžete napsat do komentářů na YouTube, na Spotify, na Instagram, kamkoliv. Dnešní Patreon jsme udělali jinak než obvykle, protože sem dáváme tu poslední část těch posledních 20-30 minut každého rozhovoru. Dneska jsme to udělali jinak, dneska jsme dali na Patreon celou nesestříhanou verzi, která má zhruba hodinu 15, hodinu 20. Jarovi moc děkuju, že si udělal čas na podcast Inspiro. Vám děkuji za to, že jste věnovali Inspiru pozornost a já se budu těšit u dalších dílů s dalšíma srdcařema. Díky moc, díky, že sledujete 阿辉